Já si navážu hnedka tou první informací, že by dnes zastupitelstvo mělo schválit rozdělení prvotní pomoci po té původně před dvěma týdny ve výši 3,1 milionu korun mezi celkem 14 obcí Libereckého kraje, které si požádali o prvotní pomoc na likvidační a záchranné práce, s tím, že je, to bude schváleno jako horní limit a obce budou mít teď čas na to, aby doložili doklady, na základě kterých budou ty částky proplaceny. Zároveň tam řešíme, mám budu říkat slovo problém, je moc přísné, zároveň tam řešíme situaci černou, z které nepožádali, protože pan starosta řešil jiné akutní problémy, ale jsme připraveni v podstatě teď najít nějaký prostor pro to, aby i černousy, které byly v té povodně před dvěma, třema týdny nejvíc postiženy společně s Višňovou a měly tam nějaké náklady, tak aby i ty jejich náklady mohly být uhrazeny, protože jsme z ministerstva financí dostali 3,4 milionu, budeme rozdělovat 3,1, takže tam ještě nějaký prostor vzniknul. Jinak informace o škodách, které vznikly, jste obdrželi v minulém týdnu. My už máme k dispozici smlouvu se Státním fondem dopravní infrastruktury na 145 milionů korun s 15% spoluúčastí. Teď se připravují nějaké první kroky k tomu, aby se ty peníze využily z velké části ještě v letošním roce. Ty škody se dají charakterizovat z velké části jako ucpané nebo propadlé propustky pod silnicemi, popadané opěrné zdi ve vlastnictví Libereckého kraje. Jsou to většinou závady tohoto typu. Přesně do částka 154 milion 500 tisíc, kterou jsme dostali, a k tomu je spoluúčast 15%, takže tadyhle to je 85%.